byly vážené dámy, ctění a byly vážení pánové, my teď pozveme na pódium iluzionistu. Člověka velkého jména, kouzelníka velkého kalibru, kterého vaše oko cestujíc světem a hledajíc něco zajímavého ještě nikdy nemohlo spatřit. Přichází maestro Carlos, světoznámý mák, který vás uchvátí svými tajemnými kouzly. Tak, a co my vykomte? Milý hrabě, nejlépe uděláme, když odtud vypadneme, aby byla iluze dokonalá. Aby jsme se mohli převlíknout, ano.